Takže zdravím všechny Minecrafťáky a Minecrafťačky u dalšího Let's Playe. Minule jsme skončili, že jsme vylezli tady z toho dungeonu, který jsme celkově prozkoumali. No, celkově ne, teda jenom část, protože tam byla průrva. A my jsme do ní ani nešli, šli jsme na díru, která byla nad ní trošku. A ta nám zabrala asi 3 nebo 4 díly, teď myslím, že 3, že tam byly. Takže teď budeme asi dělat nějaký stavitelský úpravy, protože teď jsme si užili nějaký to dobrodružství. Já jsem tam měl nějaký šoky a tak podobně. Jinak, mimochodem, jste si asi mohli všimnout, že dneska Jirka není se mnou. To je tím, protože je na koleji. Musí dělat zkoušky a tak podobně. Já už to mám naštěstí všechno za sebou. Takže bych se s tím nějak asi jako netrápil. Určitě zase někdy přijde, někdy ho pozvu a zase tady budeme dělat spolu nějaký věci. Takže. Přišli jsme do dungeonu, máme nějaký věci, takže všechny rychle uložíme, protože já se znám, že bych je někde ztratil, nebo vytrousil, zapomněl a tak podobně. Tak, co tady máme? Máme tady nějaký koal. Jo, teda dost. Což je super, mám rád koal. Tak, tohle to nevím, co tady je vůbec. Jsem to vzal, tak jsem vylejzal, no víc. Tak, aha, jo, to je tady. Pak máme ještě nějaký flint, ten tam taky sem, lapis, asi takhle sem. Tady ten obsidian suprovej. To mám jde čest, já si udělám asi čestu jenom na kobl. Tře už tady začínáme mít spousty na bloky jako takový. A vyšlo to pro mě. Všechno takhle nahážem. Tak, ale gunpowder ne, se ještě vezmu. Tak, zatím uděláme jednu truhlu takhle jakoby na všechny ty bloky, protože víc toho není potřeba. Ten obsidián šikovnej. Tak a tady tu truhlu teda upravíme trošku obrazu svému. Dáme to takhle, tady máme iron, tady máme nepřetavený iron ještě, gold, stringy, tady to tady mám, tady nechám, není potřeba. Xeplingy. Tak, všechno sem. To se všechno týká jídla. Tady mám nějaký gunpowder, tady arrow, nějaký kosti jsme měli. Kyblík. Jo, jak vidíte, tady máme, pardon, ty hnědý, jak se to jmenuje, houba, jsem si nemohl vzpomenout. Houby, to bylo, když jsme právě natáčeli a vypověděl nám frap službu, jak se mě stává teda poslední dobou docela často, budu s tím muset něco udělat. A tam je ty lékniny, jak jsme stavěli. Tak. Teďkon jsem přemýšlel, že by jsem udělal farmu na obilí. Protože jídlo dochází, jídlo není. Že se o to budu muset nějak postarat, že? Máme jedno jabko a jeden chleba. Což je dost málo. Takže budu muset tady udělat ještě další patro. My jsme si tam mohli udělat farmu na obilí. Tak ještě tady. Tak, je to dost? 3, 4. Jo. Tak, pojď to akorát. Tak. Farma na obilí. To je výborná. Je to takový pasivní příjem. Přijdete zkrátka, když jdete do dungeonu, tak přijdete a máte tam jídlo. Ale, sakra, jsem krumpáč. Ale, zase jako ten chleba dává jenom 2,5 hladu. To znamená, že moc to není. To je lepší nějaký ten steak z krávy, který vám přidá 4. Uhlí. Je uhlí. Super. Tak je moje. Pod barákem tady sedím na uhlí. No tak to je teda hodně. To je super tohle. Doufám, že tady budu sedět ještě třeba na diamantech za chvíli. Dle. Teď kopnu a budu tam diamanty. Uvidíte. Skoro. Tak. Můžu tady všechno vykopu teda. Uhlí máme všichni rádi, za chvíli ho budeme mít dost. Se o něj zase nebudeme muset chvíli starat, budeme ho moc někde nechávat. I když já jsem takový spořivej typ, že já skákat co najdu, jak to vykopu. Protože já se držím hesla, jako člověk nikdy neví, může se stát cokoliv. A tady už jsme venku. Sakra, tak. Už jsme moc asi. Já jsem tady měl nějaký ty schody. Si je vezmu.
Počkat, ale to je otázka, jestli mám, já je udělám takhle, z toho, já je z toho udělám. Máme schody? Splát, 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 máme schody nahoru. Tada! Tak, ještě může. Tak. Tak, super. Teďkon se podívám, jak to máme tadyhle udělaný, tyhle ty schody jsou ještě pak jeden, aby to bylo stejný teda. Tyhle ty schody. Ještě jeden, takže tady musím ještě jeden, takže jo, ještě musím zadělat. Tak. A tady už je to dobrý. Tak. Samozřejmě já nemám rád tuhle texturu tohohle stonu, takže já to udělám jednoduše. Já to takhle krásně vykopuji bez toho schodu, protože ten tam chci. Teď jsem si ho tam postavil, tak ho tam chci. Tak, takhle dáme ten stone krásný. Ten je mnohem hezčí, vypadá to líp. Tak, super. Tak, teďkonc tady musím udělat ještě jedny schody, protože já to potřebuji takhle dolů. Jo, aby tady bylo dost prostoru. Jinak, co se týče farem, tak samozřejmě teďkon ovce regenerují vlnu, protože se žerou tady kus trávy. U ní teda žerou i normálně. Počkat, podívejte. Vidíte? Tam jí pod sebou vyžrala. Tady. No, skloní hlavu a začne tam dlabat. A doma to pod sebou vidí a zregeneruje vlnu. Samozřejmě množení zvířat, to asi každý ví, vezmete tady takhle to obilí, co jsem tady někde nechal. Tady. A vezmete si ho do ruky a oni vás za ním následujou, oni vás jako dost pronásledujou, se dalo říct, je takový trošku stalkering. Tak, máme sedlo, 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 ještě jsem ho tady nenechal, to je škoda, to je škoda, to je škoda. Tak, tady musím vymyslet ještě ten druhý sedátko, to druhý sedátko, zkusím takhle, jestli se tam vejdu. Vejdu, takže tam Jirkovi teda necháme takhle to jeho sedátko. Tak, už to tam mám, nesmí se moc sebou houpat, protože jinak spadne. Připadne, já mám tady, to moje teda. No, když se podíváte teda, holka, jsem tady, půjdu, no, si sednu, no, sedět, takhle. No, já v podstatě sedím, no, sedím, stojím, sedím, stojím, sedím, stojím, sedím, stojím, no, takže takhle to funguje. Tá, máme senátko, to už máme, venku asi začíná noc. Jo, začíná. Tak tím pádem já už asi se dostanu se sem. Jo, ještě mám chvíli čas, tak asi rychle vezmu semínka. Ale ty samozřejmě nemám. A takže kdo názem, zatím to nepotřebuju, vím, co tady patří, takže to je v pohodě. Tak vezmeme kost, uděláme z toho moučku. Tak. Potřebuju nějaký. Já asi nemám motičku. Já jsem si vzal věci na motečku, takhle. Kobl. Tak, máme to motičko. To jsem ale vzal hodně toho dřeva, co? Dvě přece, dvě fime jsou na planíky, dvě, vždycky byly dvě, nevím, co ty zase blázníš. Tak dvě, vidíte, že už hlad jako začíná být docela velký, už máme půlku. Já doufám, že se tady nespawnují potvory. Když jo, když tak uteču do baráčku se skovat. No máme duším Endermana. Je tam a zombík. Enderman se mně nelíbí, protože když se mu podíváte do očí, tak on začne být strašně ošklivý. Otevře si na vás normálně pusu, hubu, nebo já už nevím, jak to ani nazvat, protože to ani slušně snad říct nejde, to je strašný. Ale najednou se k vám začne teleportovat, protože asi nemá nátoční kontakt, nebo nevím, není to, že je to moc introvert, nebo nevím, jak bych to, ke komu bych to jinak přirovnal. No, tak takhle si vezmeme nějaký ty semínka. Kytky, samozřejmě, ty jsou super. Je zvláštní, ty vždycky mám málo červených kytek, ty mám málo žlutých kytek. Ne, fakt, to je růžový pomeranč, sít je nějaký úplně divnej. Mně se to teda líbí, ale je zvláštní. Je strašně zvláštní. Já, no, podívejte, ani jedna červená. Takže není, jenom to byla strašná náhoda, že zrovna jsme měli tolik červených kytek. Ty jsou super zrovna, ne, červenou barvu.
A nebo jenom čistě jako dekorace k baráčku, to je taky moc pěkný. Takže to všechno už máme? Kopaný? Máme? Jsme chvilku kopali. To znamená, že máme nějaký sídy. A to samozřejmě znamená, že za chvíli budeme moc zasazovat, protože hlad se k nám neúprosně blíží. On spíš takhle, on je u nás, ale ještě není velký. Si to nechám všechno tady. Jako je bordel tady. Já mám strašný bordel teď, v tom se omlouvám. Ale je to potřeba. Jo. Kdo má uklízí, no, jak se říká, ví to přísně, já nevím teď přesně, jak to je. Že učení potřebuje pořádek. A jak to tam je, počkej, nemůžu vzpomenout. Jo, a inteligence vládá chaos. Takhle to tam je, jo. No, takže já se podřadím mezi ty inteligenty samozřejmě, protože o sobě nebudu říkat, že ne. Byl sám proti sobě. Tak, tady už začne takhle ta hlína. To znamená, že já udělám tři kostky. Nebo je voda? Tak, nejdřív to udělám jenom také provizorně. Bum. Tak, raz, dva, tři. Voda, zase. Raz, dva, tři. Tohle úplně stačí, aby jsme se neprokopali zbytečně ven. Protože to by byla velká, no škoda, zalepil bych tu díru zase nějakým koblem. Ale je to zbytečný kopat moc. Jo, ona ta farma, takhle, kterou tady budu mít já, no, bude docela malá, ona nebude moc produkovat, bude to chvíli trvat. A vždycky, když se vrátíte z nějakého dungeonu, tak je to super, když máte nějaký to jídlo na tom stole. Tak. A vzhledem k tomu, že já už zase nevím, kolik jak dlouho nahrávám, což jako mě moc nepřekvapuje, začíná to být mojí rutinou. A asi když to trošku protáhnu, tak YouTube mi to snad vezme. Já myslím, že by nemusel být v tomto problém, že YouTube je docela v tomhle tolerantní, že třeba, nevím, 20 minut mi vezme. Ale zase, když jedu v těch svých jakoby 15-minutových videích, já doufám, že asi dobrý nebo špatný. Já nevím, já vůbec netuším. A došel mi krumpáč, to znamená, že musím nahoru. Doopravdy nevím, doopravdy nevím. Fakt nemám tušení, jak dlouho hraju. Ale vůbec. Byla tma, když jsme hráli, nebo když jsem začínal. Byla tma, nebyla tma. Já myslím, že tady někde bylo sluníčko. To znamená, že já už to teď vypnu, protože to už bude okolo těch 15 minut. Tak jo, tak se mějte hezky. V dalším díle doděláme farmu na naše obilí. A až doděláme farmu, nebo to možná udělám i offscreen, abyste, tu udělám offscreen, tu farmu, protože to není moc záživný, musíte kopat díru a pak jenom tam dáte místo toho dirt, nebo tu hlínu, respektive, abych to řekl česky, tak se vydáme asi potom na melouny. Protože jsou strašně super, mě se strašně líbí. A zkusím najít i nějaký pumpkiny. Tak se mějte, zdraví vás Fimlar a uvidíme se u dalšího let's play. Zatím čau čau čau.